Kubla Jang. Hello! Takže, Soni, pojď to popsat ty, co bude dít? To je tak fajn. Roztáhneme nohy. Ku podivu. Zkusíme se dotýkat To jsem chodidly také, že? nějak souměrně. Držíme se za ruce a jemně se jeden předklání, druhý zaklání, ale musíme se vnímat, ať se Limity. zaklánějící toho druhého neroztrhne. A hlavně si vytahujeme za páteří, za hlavu. Zkusíme se A ty mě vytahovat z jenom tak kostrče. taháš, ty se nebudeš opírat, tak mě Já se... Už netahej. stačí? Já se opírám o kostrč. Co snadné. O sedací kosti. To je moje základna. A teď vlastně zjišťuju tu potřebu svého protějšku, jestli ještě můžu vytáhnout. Stačí. Tak zkusíme si tam Příště dýchat. třeba. Ano, a s každým výdechem Ty bychom taky měli natáhni. klisnout. Klisnout. Klisno. Ty klisno. S každým výdechem bychom se měli dostat trošku víc dolů. To znamená, já se nezakláním. Ty se příliš nezakláníš, protože ty by si Bys mě měla... strhla, že? Teda já bych tě strhla. Tak pojď. Natáhnu Já tě tak tě. Tak, Ještě? s každým výdechem bychom měli klesnout trošku díl, trošku níž. Co to vykládám? Mě táhnou na moje vnitřní sténa. Vnitřní sténa stehna. Ani ne tak bedra. Ještě víš, co je? Ještě varianta. Ne, nemusíš, už to bude. No a na podruhé mi to jde líp, jsem si chtěla jako Ale zafrajeřit. ty tam máš dýchat, máš se s každým výdechem dostávat níž. No. Tak co tě napadlo za zpestření? No ne, protože když dáme jakoby nohy jinak, zase takhle třeba, k sobě, tak i to potom je zase trošičku jiná pozice na ta záda, víš? Že ono jde jakoby... Teďka ty samozřejmě jako sedací kosti nemáš tak v bezpečí jako v pozici, ve které jsi ty, ale zase protahuješ, když mě... Zkus mě vytáhnout, protáhnout. Ale teďka už jsem No tak sedacíma mě kostma zvedni. nahoře. Zvedni. Mně se to líbí, já si lehnu. Jo, tak fajn, ne? To se k němu líbí, já jako takovou blbinu jenom. Co? No, No, ale a ještě jenom... motýla. Dobrý den. A teď si lehni ty. Na ten Jo. křeslo. Ale dobré, to se mi líbí. No, Je fajn. můžeme být i trochu dál. Jo, ale to je dobré, no. A teď ještě já. Tak počkej, ale tam mám křesílko. Já půjdu Ty lehnout. mi Aha. A taj. Ale je to fajn, protože vlastně když se vracíš nahoru zpátky, tak musíš zase zapojit Zapojím bránční něco. svalí.